Svatby na netradičních místech se u snoubenců setkávají se stále větší oblibou. Jaderná elektrárna Temelín je toho důkazem. Letos o svatbu pod chladicími věžmi projevilo zájem už 11 párů. Termín jsme si vybrali kvůli tomu, aby jsme to stihli ještě před očekávaným potomkem. A jaderná elektrárna Temelín, jelikož je to netradiční místo, což jsme chtěli, a hlavně kvůli tomu, že tady nemáte žádný kvalt, že tady máte vlastně na všechno de facto čas a jedno, jestli jste tu 3/4 hodiny nebo hodinu, už za váma prostě není žádná fronta, nikdo nečeká. Oba snoubence uvedl do manželství již tradičně starosta obce Temelín Petr Macháček. Své ano si řekli v romantickém prostředí zámeckého parku na ostrůvku uprostřed vodní hladiny. Podle starosty je místní park pro svatební obřady jako dělaný. Myslím si, že to souvisí s tím, s celkovou atmosférou okolo jaderné elektrárny, s tou bezpečností, s takovou jistotou a i s tím žitím tady v okolí. Svatební sezóna na Temelíně se každoročně naplno rozběhne až koncem května. Většina snoubenců dává přednost ostrůvku v zámeckém parku. Obřady se ale konají i před informačním centrem a připravená je i takzvaná mokrá varianta, kdy počasí svatebčanům příliš nepřeje. To se potom obřad uskuteční vevnitř informačního centra a dokonce už se uskuteční obřad i v expozicích, kde se vlastně uskuteční přímo vedle modelu reaktoru. Zájemci o svatbu v prostředí největší české elektrárny si termín mohou rezervovat přímo na informačním centru elektrárny Temelín nebo na obecním úřadě ve stejnojmenné obci. Petra Říhová, Jihočeská televize.